Takže nazdar lidi, tady je opět Megaproman už se svým druhým videem. Dnes bych vám chtěl ukázat, jak si dát do Minecraftu svůj vlastní nápis. Já vám to hned ukážu. Tady Minecraft je prostě nej, tady to mám a teď bych vám to chtěl ukázat. Takže rozklikněte si složku start, napíšem up data procento a beta procento, jo, Minecraft bin Minecraft 1.3.2 tady a teď otevřít v programu WinRAR archive tady. To pokud nemáte MC Patch, tak to je jasný, jestli máte teda ty mody, tak už víte, co to je. Takže rozklikneme si složku, ještě jednou vám to ukážu. Titul, je to úplně poslední. A tady jak je splashy z TXT, tady si to dáte. A Minecraft je prostě nej, tady si to něco napíšete. Ahoj lidi, dejte like. A teď si to tady uložíte, že jo. A teď vám to napíše soubor, do modifikát potřebujete si je aktualizovat, tak dáte ano. Vykřížkujete všechno a teď Minecraft MC Patcher spustit, samozřejmě. Teď si to Minecraft opečujete. Já si to peču jako osobně dvakrát vždycky. Je to prostě lepší pro mě, tak ještě pro jistotu jakoby. Aby si měl 100% jistotu vždycky. Teď jestli se to povede, aby to zase nebyl file, tak spustit. Modlete se. Ano, ahoj lidi, dejte like. Tak vidíte? Tak říkám to znova, dejte like, po případě odběr. A loučím se s váma a ahoj.